tom nevyznám. Jak jsi smál? Jak jsi smál? Jak jsi smál? YouTube. Aspoň nějaký odbíraný kanál, asi nějak populární, když... S Records. Pošlem to nejfejkovi. Smoš. Hned se vrátí. No ten chuj odchází. No neudělej, z toho má prachy. Nechápu, jak nějaký youtuber může skočit, když z toho má sakra prachy. Jak mu budem posílat, co to nevíc. Hele, zmizely vám ty věnce. A začíná pršet. Jupi, já jsem se vypotí ty plavky, hele. Cože se ti? Se ty plavky vyplatí. Já jsem si říkal, že se ti vypotěj. Říkám, to hele, jdem kolem měšťáků. Hele, měšťáci. Jsou doprava. No to jsou měšťáci, mě uprdele, co to je. To je to policie, je to policie. Zahrabeš v plavkách, jo? Ne. Ne, vůbec, ahoj, nevadí. Jdeme do Káčka, ne? Hele. Ultimate Bro Fist. Je to myslácký autobus, hele. Když to si nechtěla autobus, máme další 40 minut na to tak jdeme. Počkej, musíme zastavit. Jo. Jsem nenatočil, to mě se. Já bych třeba na to odvahu neměl. A to teď. Tohle zažijete jenom v Česku. Kdyby to byli Britové, tak bych jim něco řekl, ale jim nerozumím ani slovo. No, Britové. Mě to mluví anglicky. Tak tentokrát nebudu v Mekači rarite, Skype, a já. Jestli tam bude zase tam to hnusný stvoření, tak jako... Počkej, mi nemyslíš mě, ne? Cože? Ty jsi nemyslel mě nebo koho? Ne, tu jednu prodavačku, toho tam už Já jsem znám. mě oblíbila. Oblíbila? Oblíbila? Tebe... Já už jenom jedu čárku. To teda je? Kamery. Neboj, ono to chvilku vydrží. A nezavoláme novou. Zatím to ještě Tam pauzu. už jsem jednou byla, to už stačí. Budeš tam po druhý. Cože co? Kdeže co? No nevím, že už jsem byla ve zprávách. A pato? Jsem byla s kámošem z toho. V Praze. A viděl naši reportáž. Znovu, že My byli za proběhlo. nimi. Aha. Jsme tam bývali spolu. A ten kluk chodil s mojí kámoškou. Dáme Už se Gaspada? kamarádíme. To jsem nepotřeboval vědět.